Čo teď, tady je Michal a Zeky. Čau tě. A vítám vás u dalšího exportu, je to další část, tady je pokračujeme se stavbou našeho přístavu a co dnešní díl budeme dělat, Zeky? Tak dokončíme ten dom, co jsme minule stavali, ještě nějak zkrášlujeme ty prázdné města. Jo. Tak, čo já si pouštím stopky, dneska máme sobotu, od 25. března, půl pátý odpoledne, tak stopky běží, od minulého jsme vůbec nehráli za kamerou, a i když má nový texture pack, jmenuje se ne, takhle, a odkaz na stažení vám dám do popisku videa. Si dám nějaké shady možno? A asi si vypiju, že mám 17 fps, jak točím. Hm. A i tak vám ho tam dám. Tak jo. No tak. Tento má zastraně, tento nie. Co? Shader pack si nějaký hledám dobrý. A jo. Tak jak bys to tady chtěl mi ten barák? Ještě strechu. A interiér ne, tady vevnitř, tady v tom. Čekaj, tento mine call, pak tam těžo zastřenění. Bom, rmip. To je také. Tak proč si stavuješ ty štrupeky, které jsou do zastření? Tak při některých stejně napísané. A některé jako, že jsou pěkné, on mě dobré na také hraní, ale... Jo. On tak prostě... Tak. Nějaké zabery. Jo. Tak co to je? UTMEčka. Už dám prostě klasiku. To nic neskazí. Čoká pik. Tak jo. 120 fps, takže. Pohoda. No. Seberem toto. Co si bereš? Začal bychom asi jako takto. A to obkrouží dokola? Tak. A počkej, nějaká voda střecha bava. Tak jisto jako tu. Však v začátku tam je tady toho přece. Ten slep. Čili to můžu udělat celý dokola. Tudě slepy asi budou hryječ, a? Uvidíme. Uvidíme. Ale mluvím si, že asi jo. To. Tak dvojte zazně. Tak, ještě toto zarovnám, tak to... Tady to je hory to. Jo. Tak tam můžeme dát kameny. Mhm. Tak já tam dám cobblestone, počkej, tu je cobblestone. Cobblestone, asi stone. Jo, stone. Ale to zatím nehoří psát, že to je dobrý. Počkej, to bych to takto spojil. Aha, tak až maybe, a... Tu by som možno to. Čekaj, si musím vypnúť mraky, lebo mne to presvítajú tie mraky cez to. Cez tie shader, pri tých shaderoch. Details, codes off, tak. Aha, tady to také hoří. Kde? Tu. Komín. To ešte prosím ti opravíš, tady ty dva tady skočeraj. Takže to bychom dali iba takto. Už by to mělo být asi v pohodě, jinak nic nehoří. Tak to už asi si potom všimněme. Trabitka se... Potom by se možná i tuto změnil ty bloky, to pěkně vyzerá. Jo. Jo, to je dobré. Tak. Oh, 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 nějaké screeny. Bum. Co? Pošleš? Odraz to byl. Potom. Mhm. No a teraz jsem to zrovna tak, teraz... Tak to... Mám to přejet po obvodu. Mhm. Tak. Tak, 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 tak. Ejka, co tam? To robím asi takto. A je takhle dobrý.
tak to bychom to posunul jeden. Že tak... No bachaj tam, ještě asi už něco. No. Aj kablok, ne? To dobré, no a teraz bok. Já jen teď přepěkat přejde k sebe, je to dobré. Jo. Co máš na těch štrupek? No to je realistika. Jo. To je takhle jsem to vyřešil, co ty na to. Dobrý? To si myslím, že to máš mít docela, protože to hlavně jako bude vidno, že to tam každý nikam nevědět, takže... Takhle, jo. Necháme zatím tak a... Však to můžeme udělat jako jiné, co jako je tam. Víš co, že tady to můžeme vyšit. Uvidíme, jako to vyjde. Třeba takhle, zatím. Toto tu, uvidíme, či to chytí. A počkej, vlastně toto nebude. V oblasti. Takže to. Tak. Jaký je? Nechci si udělat sklín na džungli? Ty jo, co se ti jsou kace z... ...knopčky, je tam nějaké tak to rozumí. No, dobré. A já jsem myslel, že zapadalo to slunce, to bylo pěkný. Tak ještě bude zapadat. Tak. Ale jsou bloky, ne? No. Tak. Když tak udělal, já to zkusím trošku udělat tady. Tak. Počkejte, ne. Tak, a tady uděláme třeba. Tak. Čekáš tam. Tak. No. Ne. Asi dobrý, ne? No a teraz ten komín, jako to tu vyzerá, to tu by som nějak kopečkej s cobblestone, ty je. Zatím je to běžně nic nehoří. Právě se tam lepíme takhle na tu zeď. Možný. A to už by bylo asi moc, co? No, to už ne. Asi. Já takový nápadný. Říkáte tak. Nic, že jo, dělali se nám zůstat a dali do prostřed. To bychom tak trošku tak to dal. Jo. Nech to trošku ještě. OK. Víš, co je škoda? No. Že neexistují takovýhle schody, tady ty šedivý. To bylo pěkný. No. Tak, teďka tady to, počkej se ještě tohle. Počkej. Proč musím zbořit ty, jo, hoří. Počkej, co se zadělá, ale. Tyhle zase to hoří. Teď to teďka nehořelo. Počkej, je tam takto. Nechytne to? Uvidíme. Ještě to jsem chtěl ty schody urobit takto, takže tak. A tak. To je nějak tím rovnakým směrem asi. A tohle se mi to tak pěkně povedlo. Že to máš jedna. No vypadalo to hezky přirozeně. Prostě nějak pořídit. Čekat. Dobrý. Člověk. Tak. Very good. Tak to spojíme ty střechy? No hej. Ale jak? To dělá víte takhle na tu špičku. No chyba například. Čo vím. Toto by som ještě pod to podával, tak to je trošku vyzerá. Lepšie. Jo. A tu by som chtěl ještě tiež tak. Tak, nějaká iba. Tak to by to bylo zrovna. Tak.
Počkej, teďka nekoukám, něco mě napadlo. Nízko, sakra. Tak, tak. Toto by som tiež dal takto. A kde je taký? Sekazatý mikrofon. Co? Sekazatý mikrofon, ale strašne. Počkej, tak. A nemá co s tím. Můžu zkusit odpojit z TSK, čekej. Tak vydrž. Connect. Tady prostě, tady. TG. No tak co? No už pojde. Pojď, ještě. Čekaj, tak to. Ještě tě. Dobré. Tak a toto bychom to robili. Tak. Já jsem to takto robil. Nehoří nikde nic? Ne. Proč to děláš? A to mi nejlíbí ta díra. Já bych se to zase tady nechal. Jak myslíš, pojď, jak je tady? Na blocích? Nebo na těch plotech ty torče? Vyber si. Asi takto. Počkej. Nebo když to dáme tu na ty ploty iba? Že obudnější iba ploty? Zkus, jak to vyzrať. Počkej ještě. No. Jak? To. Máš? Myslím, že tak to asi, to lepší vyzerá. Jo, jaká to tam to na ty torče. A torčky, no. No, a ta střecha, jsem to takto spojil. Aha, koukám, no. Tak jo. Ještě to mě bych to dal takto. A to už není pěkné. Asi bych to nechal. Takto. Nevím, jako to spojit. Asi tak to jsem to nechal. Asi jo. Tak jo. To jsem to trošku ještě toto zakryl. Dobře. Je to asi chytné, ale. Možno takto. Nevím, co se tady někde naučil, jak se ten ohně šíří. Co chytné, a co ne. Tak no. Tak je asi interiér, ne? Mhm. Víš tak tak nic, že se bych dal na torče. Tak dal by som sem ještě tyto blbosti. Jaké blbosti? Tak. No, už to vyzerá dobře. To strecha všade jsem to tam zdvojil. Kaž tu. Trošku to. Tak, toto je dobré. Tak, asi jde vnitř, ne? Ještě toto. Jo. Tak to dokončím. Tak, takže tady nějaký interiér už je. Pokud to ještě trošku osvítím, tak počkej. No, světlo je to dám ještě například toto a. Například toto. Tak. Jaký obraz jsem? Obraz nehoří, například. Ne? Asi ne. Asi? Tak teraz prostě ne, počkej, ještě tu sprůst. Hore.
se to zrovna... Asi dobrý, ne? Nice. Jo. Tak a možná ještě bych se dal slabý... Troška... To stále přeháděj. Tyhle. Tak. A hodil se ti a... A sem ne, no. Dobrý, ne? Tak to. To se tím zase nepasuje. On to jeba tam, tu mě. OK. A teďka tady tu místnost. Jo. Vidíš? Tak, asi bych se dal tady dlouho a všade svoje. Jo, ty už to děláš, ty jsi to chtěl taky udělat. To trošky to nakrot. Jo, tak počkej, tak. Tak, dobré. Jo. A nevím, či toto tu najít, tak to nedať. A nech to má nějakou houbku za stavba, tak to. Jo, nech to takhle. Krát tady to mě tady štve, já tam strhnám, že tam je venek. Tohle to. Že jich tam dal stone brick, ale to nejde. Počkej, dalo by se to nějako. Jako by tam dal slep. Dáš tam slep? Počkej, jsi tu slep a tu, no, máš. Jsi tam dal slep a to dřevěný slep, ne? No. Vidíš, ne? To mě napadlo. No a počkej, tady to ještě. Takový ten šedivý. No. Torčku, ještě jsem myslím do torčku. Takto. No. Teraz nějaký... To je chala tobě. Ty budu tady otočit. Stejný. Ne? Jo, jsou stejný. Mechlý, pro. Tak. Postala někam. Možná. Tak, počkej toto tu. Nemáme. Co? Už tam priestor není hore. Na něčo, tak postěle bych se sem dal. To je nějaký už... Pojď, rychle. Pojď sem ke mně. Kaj si. Můžeme screen? Mám. Raky. Pak mi pošleš. Já zase mal svoje pilsonko. Takže počkej, tu je nějaký taký vchod, takže tu by som dal. Také nějaké zase rozdělenie. A je skoro stone brick. Alebo. Tak. A. Koná, sam se. No. Aha, takže. To by som robil nějaký iba taký stůl. Tak. A tu by som dal. Když taky menší dom, no, tak to by som dal tady tak tu postele. Takto a takto. Aha. Krafták pec. Tak třeba knihovny nějaký dvě nebo tři. To je tu, takto. Tak to už se to rozdí. No, tak to stačí podle mě. A ještě to... Asi iba jednu, ne? Říkat... Fuck. Tak to? To dá rukytku? Ne, nevidíš čas. Ne. Klasika. Je tam... Ta modrá... Orchid. Nevím, proč nejde? Nevím. Je to nějaká chyba v tom spigotu, nevím. A jedno. No a ještě tu ty stojí a něco. Už ji tam mám. OK. No.
A teraz nejaký stůl, nevím myslet. To je ten kvarc. Nechám to na tobě, ale chci ještě něco podívat, jo. Jo, ty se pice sem furt padají. No, takže nějaký ten stoleček, ty vole. Akácia. Sign. Tak. Tak. Já bych se podívala tak. Tak. To zbořil? Počkej, zase nechcel. On tak to a... Tak. Proč jsi zbořil ty kvarcový? Já jsem zkoušel, jak to vyzerá. Já tak. Tak. Tak, tu dáme svěčku. Výhoda je dadovítky. Tohle je celkem zajímavý, bo když si to veš. Ty vole, jsem nechcel, kaže. Za sebe. Dobrý, ne? Hej. Very, very good. Já si myslím. Čekaj, alebo, kebyže... Chybí cedulka. To urobím toto. Já si tě to lepší. Cedulky. Na středě, alebo tam? Asi střed. No dobře, na tom středu. Tak a tu. Teď se do ruky nevím, no to... Nejde tam, bohužel. Dáme... Tak. No. Taky větší. Tak je, tak. Tak jede. Ještě co tě tady napadá, co sem dát? Kávička. Tak. A. Už asi. Už možná sem, ne? Vystáte to u toho. OK. No a čo já vím. Ještě čo by se to dalo dať. Nevím, co. Počkej. To bude chleb. Spíš nějaká houska, ne? Než chleb. No, alebo. Tak tu bivakováč so ženou, no tak jim veľa netreba, on je většinou tu, ona... Jo, tak... Ona nevím. Tak to na, co na se najedí a kde si navarí a to už nemají problém, si pojedu koupit tam do stánku, tam mají. Dobrý. Tak se vyspí a odděleně, to nevadí. Ale podívej, jaký. A tu mají teplo. A toto vyzerá dobře celkom, ten mikrobiek tu je, to nevyzerá. Aha. Třeba screen. Čekaj. Taká pěkně, také medieval prostě. Jo. Čekaj, zavřel. Tak, tak. A taky podívej. Tady jak jsi to spojil? Tak tady ta střecha je tady něco vstatě k ničemu, ale... Teďka to koukám. Tak něco pěkně vyzerá aspoň. Ok, no, ale... Dobrý, zatím to nikdo nehoří, takže je to v pohodě. To nebude už hořit, pro mě nikdy. Tak si myslím. To už by po mě, když tak dávno chytlo. No. Tak, tak jde. 23 minut, dáme kratší díl, nebo se ještě vrhneme na ty farmy? Tak ty farmy budou rychlo. Okay, tak. A ještě například urobím cestu tu na, k tomu. No, tak jestli se však jak ti cestu urobím. Počkej, jako máme šest, tak to bude tak. Tady tak, je dvojitá tak, cesta. Dvojitá. Tak to bude to. Proč? Tam máš stejně dvojitý dveře jenom. Nemáš trojitý. No vydělal je to. Ty boky. Z těch stone sebo. Tak to je široké. Je tak. Tak už tam dáváš kobru. Tak, tak to. Čekám, tak to sem dám to. Říkal jsi, že už to je široké? No, dělej ho takto prostě. Ale jako divný tohle to počkej, spíš takhle. Počkej, mi to máme vlastně zrovna šadě s tímto. Fuck my life.
na schodě ještě. Máš schody? Už dám tak. Tak. A toto. No. Tak. Jo, tak. Co? Kdybyže tak? Ne. Ach, já bych stáchal. A ještě osvětlení. Cesty. Tak Glowstone já do středu se nedá vyvednit, tak nevím. Že bychom to potěhli ten. Nech to, tak to dáme po straně, počkej. Tak tak to. Pod. Tako takto. Trčka. Jo. Trčka. Kávu udělat trčka. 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 Torčka. Tak. Dobrý osvět, ne? Tak farmy. Som potom by sa dal ešte dopredu niečo urobiť, ale to potom. Možno padá čo. Co? Iron tam hodiť, orička, také boky a tak. A to potom. To potom detaily sa budú zrábať. Kresek na hrubo a potom detaily. Je pierda daj. Si si mohol rovnou si povedať, čo už chcel by si sto. Ale vy si zaký nemôže trefiť. To se stává. Nebo v všech rodinách. No. Tak. Bych som začal ten... Počkej, já se vytýčím ten dom tak na hrubo. No. Že jako by som ho chcel. Počkej. Tak. Já bych asi chtěl tak velký. To je taký náčrt, to potom musí se změnit ten materiál, to mám teraz. Tak nechceš jenom udělat z toho materiálu, ať to musíme překopávat. Tak jestli to překopám, to je málo práce. Tak to nějako iba, taky menší. No a ty farmy jsem robil tak jako kolo něho všadě. Dobře. Chceš, že počkej, dobře jsem tam toto a. Toto? Já se vezmu toto. Pojď, co mám v ruce. Tak. A to voda dosáhne 8, ne? 8 nebo 4, teď se nejsem jistý. No to bylo chtěně 4 vlastně, takže po tady to můžu vykopat tento bok. Po který tenhle? Ještě jeden, no tak to. Takže na každou stranu 4. No. Takže to bude 4, 1, 2, 3, 4, takže další voda bude tu. Já se nemělím 2, 3, 4, hej. To musím dát například. A ty ať nejsou mezi tím mezery. Já tady vlastně můžu kopat všechno. Tady musím počítat. Jak velký? Velký, takže se ještě prosím tě dám. Aha, tam už to nevystačí. Tu. Tak to už 2, 3, 4 je po tady. Tak kde jsem? Tak, sem by som dal někde. Jsem tak random. Největší zbytečnost. Je máš ledy a tak. A i tak. Bych musel dělat hodně velkou farmu, aby se ti to vyplatilo. Materiál seed. Kde to jdem sázat? Aha, počkej, jo, to je trošku... Okay. No. Trošku to nesedí. Tady se to tam to nemusíš robiť. Tam to nemusíš. Ja potom to ešte urobím trošku nerovnomerne. To nebolo iba taká čierovná čiara, nechce trošku tak... S tým ešte o tom trošku pohrám. Otravníš je to tady však, prosím ťa. Počkaj už... Toto...
No, to se zdá pomoh. No, to nevadí. Počkej, kolik ještě tady můžu? Jsou to na poze, kolik má už ten 7 MB? Nějak přes 40-50 mám pocit. Celkom málo. Třeba ten server, co máme sladin, ten survival, tak mám přes 400. Tak ten survival tam je tadě. Kadě tadě. No. A to nevystačuje. Tak robíme taký menší cheat. Ne. Nechaj, daj tam naspäť. Počkej. Albo. Tak to. Ja som sa za tú vodu podstavím, pod to. To je no. A tady to vystačí? 3, 4 nevystačí, že ešte sem. Jo, ešte ho. Já se budu teda ještě motičku a robím to, jsem to tak někde. Kusím ještě někde. Já dokopu ty a ty. No, nechce trošku také. Pěkně se to tady rozdělo, co? Ten svět. No. Stýská se ti tady potom, když měl tu pauzu. Taky. To rozbolo, jak jsem tě vůbec nepočul. Jo. Ne, tam jsem se ptal, že se ti potom stejskalo, když jsi měl tu pauzu. No. Jsem mohl nic, ty vole. Je tam pixel, ty 300 roku na zprávách. Aha, počkej, to taky nevystačí. Tak, to těž nějak random ještě. Tu a tak až nie. Abo môže byť, čo čo? Toto to už ho nevystačí. To... Tak to zarastie. Pedaj by to mělo vystačiť, ne? Počkať. Všude. A tu potom medzi toho robím nejakú cestičku k tomu domčeku, to sa prekope, že tam čaká, že toto nebude. Tam nějaká cestička pojede to dělto. To už je moja. Tam nějaká takto. Random trošku. Něco. Počkej, tam jsem tu vodu nechal zas. To zrovna jsem mohl tu vodu nechat. Tak daj tu. Uvidíme, kde to nevystačí. No jsme mohli tady vždycky udělat tu 1.9 cestu. No veď. Počkej, to musí to vidí krás. No víc, já to dosázím, když tak, tak to ještě tak udělej tu cestu, jo? A přemysl, že ty testy mají v každém biomu jinou barvu, trošku. Tady jsou takový světlý, že v horách jsou třeba takový tmavší. Všimli se z toho? No. Počkej, fuck. Chcete někdy schválně zkus? No. Říkám, v horách jsou takový tmavší, třeba tady na plněnách jsou světlejší. Co až víte? Tak, dobré. Dosázal jsem to. Mm-hmm. Je to všude?
Ještě se mi sundal. Tak. Asi dobrý, ne? Tak, já jsem myslím dal asi nějaké tak schody. Já jsem tam schodně chal, tak jo. To je jedno. To je jedno. To je nějaké ještě, to jsem mě taková. Ty, jak je to takový zvon. Tam řeč. Musím bych musel dal, tak to jsem. No, dobrý podle mě. Tak. Tak, kdyby postavíš no. Ten barák. Tak počkej ještě, schody, tak. No, po mě dělat nemusíš, ale to je. Co mě chce brát kobo? Co bych tam byl otočený? Tak to. Je to tam všude, jo, je to všude. Ještě. Oh, very good. Tak já si chcem, potom chcem dát něco, takže ještě se. Tak to. Dobra. Máš? Já se dělám asi pohrát s bombilom trošku. Já to chci vidět prostě vyrostnout, tak to bude. Tak to začí chvilku počkat. Jaký? Potom tak proběhnem. Já to je spíš, že se zkusím dostavit ten barák, ale to je jedno. Čtyři, dobré. To vystačí, tady taky. Ale jo. Tak to už vidíš, že to vystačilo, jinak by se to vysadilo automaticky. Taky fakt. A víte, tady už bych to nechal, no. Tady ještě. Víš, co je vtipný? No. Pej, všude to je zavlažený a tady prostě hnedka přesně vedle ty vody to není. Tak zase potom. Jo, však časem. Je tam voda? Jo, je tam voda. Tam taky. Prostě přesně vedle vody to není vysazený. Počkej, ještě to bychom to mohli trošku robit tak jako tam, že by to nebylo taková šitka rovnáka. Dobrý podle mě, to roste. Mhm, dobré to vyzerá, když je teraz ještě takto. Tak za kýr? 37 minut. Aha, za kýr, chytlo to. Kde? Tu jsem si říkal, že tady je zničilo, ono to chytlo. A tady dokonce chytlo i dřevo. Tak šutry. Very nepříjemné. No, very nepříjemné. Tohle to jedině. Počkej, co nedám ten stone brick. Tak. Zkus tam nějak udělat. Tak. Čka. Jak to tu bylo teraz. Tak. Tak. Počkej, on to chytne zase. Na tom případě, abych to udělal ještě takhle. Co to je? Ne. No, panečko. Tak. Už by to nemuselo. Ještě, že něco dělá celá střecha, ale... Co? A tady to, počkej, jak to vypadá na druhé straně tady. Dobrý, tady to nechytlo. Počkej, jestli to takto spojím asi, tak. Taky dáš se den. Už to máš příkaz, tak.
Díky. Tak tam už se to doďahlo, ale... Máme ještě furt, ne? Tak, já se tu nějako... Jaký je? No. Proč jsou tady ty schody? Je. Tyhle ty, podobně. No, to tam potom zrobím tu, před tím dom ještě děluji. Okay. Taky dvojité, já jsem se řezal na skoři, bo tu jedny. Takže tam bylo tři široké, jak jsem padlo tady to. Tak asi bylo jedné. No, počkej, ještě ten materiál. A ten komu bych nechal kozák ohat. Klidně můžu. A nějaké dvere by jsem dal. Čert, to. Je to. Je to čtyři. No. Koukej, no. Počkej, než jsi tam. Tak. Tak. No. Tak, jaký je? Tak. 40 minut, tak. Ukončíme to už. Mhm, a jsem. Ukrytím doma sobě. No. Tam. Ještě ten poslední. Co tam okna? Tak, okna by som dal. To by to nějako... Nebo dáme dva vysoké. Jedno bude pro mě stačit. Mhm. Tam jsou taky jedny, u té kovárny. Tak. Dva, tři, hop. Jeden, dva, tři, hop. Tak. Počkej, spíš takhle, ne? No, alebo. Ještě možná jsem by se měl toto. Ne, teďka. Tak aby to bylo sedět tyto, taky rohy. Tak, jaký, tenký nebo bloky? Tenké. Tak já tam dám, když tak se... Nevím, budeš to mít asi jednopatrový, ne? Nechceš víc? Jedno, prostě ale nějaké, a možno je tu naurobit nějaké schody dole a tu bude sklad na ty víty a tak, ale asi ne. Co? Tímto směrem asi ne, radšej, skor. Tam. Tak. To mám dokonce taky písek, jo. Co jsme celkem daleko. A, no. Jaký hloubky to chceš mít? No asi... Škáď asi... Tu asi by se možná mít nějakou podlahu například. Tady nahoře je 69 Y. Tak pojď, jak to ukončíme, máme přes 40 minut nahráno. Uděláme příště. Hmm. Tak... Dobrá, to už tu je pokračovat dělej. A tam ten sklad, co ty na to? Tak už tu bychom rovno dal sklad, asi, on taky menší. Tak si udělat třeba 2-3 boky, prostě nějakou chodbičku, ať to není přímo nalepený na tom schodišti. Nevím, o čem tak to robím sklady. OK. Tam ještě tady nahoře podlahu, střechu, nějaký interiér lehký. Tak jo. No tak taky, já si myslím, že to asi můžeme už ukončit, ne? Mhm. Tak ještě to, tak dobré, to potom možná robíme. Příště. Tak. Co bych chtít zahrát teďka? Čekat, tam střecha. Drží. Trošku to je pěkné teda, vlastně k tomu se to slobí, ale čo už, bezpečnost to všetko. Bezpečnost na to je vše. No. Tak jo, jak my to teda dnešek ukončíme, děkuji za schýnky, doufám, že se vám video líbilo, pokud tam zapnete hodnoti. A je třeba, že musím představit, dneska jsme tady celkem dnes pokročili, vlastně udělali jsme tady tu kovárnu, celkově jsme ji dodělali, i cestu, ale jsme tady dělali tamhle ty farmy. A tu baráčku se vlastně budeme jmenovat příště. Tak, kdybys to ještě viděl, než půjdeme na ty lodě. Tady. Tak tento tam četuje jeden díl. Máme rychlo a potom... Ten sklad stihneme taky v tom. No a to tam bude maličké, potom tu ten detail, co jsem byl před tím domem za námi, to je minuta. Takže taky přišel. Tam, bys... tam je gitarovca s tím koněm a prasaťem, tam by se ještě něco mohl hodat. A nevím co. Chceš nechat prázdně, to není zase přeplácaný. Ale to můžeme dát. Stromy už je zapráva. Albo napadlo, že tam dať dreva, víš, kolejnice cesta, protože tam je nějaký sklad dreva.
například. A ještě to mezi těmi dvěmi domami něco by se mohlo dát. A pak musel ještě zároveň dát. Fontánka nebo něco. No. Takže ještě říkáš tak jeden, dva díly? No asi. Takže to stihneme za jeden. To asi ne. Tak. No, tak možná stihneme tady ty hodiny. Minuta. Minuta. Tam ještě nevím co. A dom máme rychlo, bo to je iba strecha, ten sklad a interiér, to máme to 10 minut. Takže, to je 15 no, minut, tyto tři. Tam nevím. Nezapomeň, že tady tam taky zabralo 3/4 hodiny a dělali jsme akorát interiér a tady farmy. No tak. Trvalo to 3/4 hodiny. No nic, to je jedno. A zase někdy u dalšího dílu. Ahoj. Čus.